Jsou výherní automaty přirozenou součástí biznesu, který v Česku dává práci 60 tisícům lidí, nebo jde o rozbujelou rakovinu společnosti? Za rok 2016 dosáhly sázky do hazardních her v České republice v souhrnu 152 miliard korun. Na výhrách bylo vyplaceno 121 miliard korun a příjmy provozovatelů ze hry dosáhly 30 miliard korun. Podle průzkumu jsou nejčastěji hráči ve věku 15 až 24 let. V riziku problémového hráčství je přibližně 5% dospělé populace, což je 450 tisíc lidí. Polovinu tvoří patologičtí hráči, asi tak 225 tisíc. Přibližně čtvrtina problémových hráčů tvoří ženy. Z toho se ročně začne léčit pouze 1500 lidí s diagnózou patologického hráčství. Lidé vnímají špatně hazard z toho důvodu, že před 20-25 lety tady začínaly tyto provozovny, které byly opravdu u nádraží, bylo jich několik málo a byly špinavé. Ale v dnešní době naopak lidé vyhledávají tyto prostory, jelikož když se podíváte na do několika měst, jak dneska vypadají herny, tak jsou to luxusní podniky, kam se chodí lidé bavit a chodí tam i místní starostové, významní lidé, kteří dovedou ocenit tuto skutečnost. Naši politici tvrdí, že herny jsou špatné a špinavé na základě toho, protože si na tom tvoří svoji politickou kampaň. Se tématem hazardu jako organizace Občané proti hazardu zabýváme vlastně od roku 2010. V roce 2010 jsem tu organizaci zakládal s pár kolegy. Dlouhé roky tady neplatili hazardní společnosti daně, měli na svém payrollu spoustu politiků, řadu lidí měli jak buď uplacených, nebo se jim báli postavit a to téma se takhle dlouhodobě neřešilo. Myslím si, že gamblerství určitě v této zemi je. Jsou to lidé, kteří opravdu jsou nemocní, ale jsou tady ještě mnohem drastičtější závislosti, co se týče alkoholu a drog. Gamblerství řeší stát neustále, ale drogy a alkohol neřeší vůbec nikdo. Já jsem samozřejmě do toho tématu neproniknul úplně náhodou. Proniknul jsem do něj bohužel, nebo jak se vezme, přes svůj příběh, kdy jsem prohrál velké množství peněz. Stálo mě to víceméně 3 roky života a pak samozřejmě nějaké další roky na řešení následků. Gamblerství se snažíme regulovat tím, že lepíme samolepky na naše přístroje a známe klienty, kteří mají rodinné problémy, takže i tyto klienty do našich provozoven nepouštíme, dáváme jim zákaz. Bavili jsme se s odborníky ohledně toho, kolik zhruba tady může být gamblerů, kolika lidí se to může týkat. Zjistili jsme, že jsou to 100 000. Samozřejmě, že provozovatelé z druhé strany nám oponovali, jak to není pravda, že se tady léčí 1000 lidí a tak podobně a že tím pádem to není žádný společenský problém. Ano, ono se tady opravdu léčí třeba do 2000 lidí, teď už teda trošku více, ale každopádně to je možná ten největší problém u hazardu, že vlastně většina těch gamblerů, kteří jsou problémoví nebo už i patologičtí, tak se vůbec neléčí, nevědí, co s tím, jsou to časované bomby, které tady běhají ve společnosti a ta bomba vybouchne ve chvíli, kdy si třeba rodina nebo blízcí toho gamblera uvědomí nebo zjistí, že nemají třeba už žádný majetek, nebo že ten gambler už vyhrál třeba několik milionů, že dělá různé podvody a tak dále a tak dále. Napsal jsem na to téma knížku Já hráč, kterou mám vlastně tady před sebou a knížka Já hráč byla vlastně první takovou vlaštovkou v tomto tématu, kdy se to téma začalo nějak veřejně řešit. Když jsem tu knížku vydával, tak byla velká nevůle k tomu, aby vůbec vyšla. V poslední době jsem navštívil město Brno, kde jsem byl velice překvapen, kolik provozoven tam je znovu zřízeno. Nikde není jedna legální bedna, což nám říkali, že jsou to nějaké videokvízomaty a nějaké dovednostní automaty.
a nikdo neví, zda jsou povolené, zda jsou legální či ilegální a nikdo nám na tuto otázku nedovede odpovědět. Takže zvažujeme, jak to půjde dál v této společnosti, zda toto zasáhne i další naše města, Prahu, Budějovice. Provozovatelé těchto kvízomatů většinou jsou cizinci, jsou to příslušníci z Chorvatska, Slovinska, z Albánie a z Ruska. Stát přichází o velké peníze, jelikož provozovatelé těchto kvízomatů a těch dovednostních automatů neplatí žádné poplatky, neplatí daně. Černého hazardu, který samozřejmě v nějaké míře vzniká, ale ta míra je celkem oproti tomu, co tvrdí provozovatelé, zanedbatelná. My máme zkušenost třeba z těch měst, kde se hazard zrušil, tak například když někde bylo 100 automatů v 10-15 hernách, tak následně, když se zakáže hazard v takové obci, tak vznikne třeba v jedné, ve 2 hernách 2-3 automaty, které jsou třeba nelegální, a to je navíc ještě záležitost, která je možná řešit s policií České republiky, s celní správou, s finanční správou, a ty herny je možné zavírat, když takhle vzniknou nelegální. Provozovatelé mají značné problémy s rušením licencí, co se týče provozování automatů, jelikož společnost, když chce zahájit provoz herny, tak samozřejmě si na to bere úvěr. A jelikož každá banka chce business plán minimálně na 3 roky dopředu a žádá od nás povolení k provozování těchto přístrojů, my to bankám předložíme a na základě toho, že ministerstvo financí nám během 14 dnů je schopno zrušit toto povolení, tak my přicházíme o značné prostředky. Jako rušení heren znamená i rušení spousta pracovních míst. Naše společnost v poslední půl roce přišla o nějakých 6 heren, to znamená, že jsme byli nuceni propustit nějakých 40 zaměstnanců, kteří dneska žijí ze sociálních dávek. Teď, co se podařil ten nový zákon, který samozřejmě má daleko k dokonalosti, ale nastavuje nějaký směr, tak by jsme se měli dát celkem schůdnou a smysluplnou cestou, která ještě bude mít ale samozřejmě mnoho dalších rovin, od lepšího nastavení pravidel pro internet, přes řešení černého hazardu. V podstatě teďka po těch letech a po té určité cestě, kam jsme došli v rámci toho tématu hazardu, tak musím říct, že co se týče třeba veřejných změn veřejného prostoru, jsou jednoznačně pozitivní. My už třeba tady zrovna, kde natáčíme na pražských Vinohradech, tak tady byly prostě dlouhé desítky heren, bylo tady několik set automatů. V dnešní době jsme tady zhruba na 20 automatech. Ty herny tady v podstatě už skončily, akorát dojíždí ty poslední řízení o odebrání povolení. A máme tady možnost sledovat ty desítky změn těch různých prostor, těch heren, a ty změny jsou veskrze pozitivní. Lidi jsou z toho nadšení, mají kolem sebe něco, co tam chtěli výrazně více než herny, kde kolem nich akorát bujela kriminalita, co jsme řešili s policií České republiky, a ten nápad kriminality třeba, ať už té drobné majetkové nebo jiné, tak byl v těch místech, kde ty herny byly obrovský, a teď se to snižuje, když se tam vznikají různá kafe a obchody a jiná místa, kde vlastně té kriminality je výrazně méně. Kontrolní orgány dávají našim společnostím neskutečně vysoké sankce za jakékoliv porušení provozu hracích automatů. Stačí třeba ze strany provozovatele, kterému ministerstvo předepíše v hostinském zařízení, že má zamezit, aby byly přístroje viděny, tam má to zamezit nějakou stěnou. Naše společnost toto udělala, a jelikož touto stěnou problikávali nebo bylo viděno, že nějaké blikající efekty viděli zákazníci po hostinství, přišla kontrola a naši společnost
dali pokutu ve výši nějakých 250 000 korun, což si myslím, to jsou nesmyslné pokuty v této zemi. Za další, naše barmanky mají pracovní dobu od 10 hodin ranní. Jestliže barmanka si zlomí nohu nebo se jí něco stane, tak přijde do práce později, tak není možné za ní dát náhradu. A každá nová barmanka musí splňovat povinnosti podle zákona 202. To znamená pro naši společnost, že my jsme povinni novou barmanku okamžitě nahlásit na ministerstvo financí do nějakých 24 hodin, což není možné, když naše stávající pracovnice nahlásí ráno v 8 hodin, že nepřijde do práce, tak nejsme schopni do nějakých 2-3 hodin získat novou pracovní sílu a nahlásit ji na ministerstvu financí a zaplatit za ní částku, co si tak vzpomínám, 2 až 3 tisíce korun. Zákaz hazardu na úrovni těch malých obcí podporujeme, na úrovni republiky je potřeba to umenšit a kultivovat, což byla naše vize od začátku. To znamená ne zakázat herny a kasína, ale kultivovat to prostředí a svým způsobem z mého pohledu, když se mám podívat do budoucnosti, kam bychom to chtěli dotáhnout, tak v podstatě myslím si, že nejsou potřeba v České republice vůbec herny. Nejsou absolutně k ničemu, vytváří to akorát drobnou i větší kriminalitu, což vychází z veškerých studií, z veškerých sociologických výzkumů i ze statistik Policie České republiky a dalších statistických dat.